Čau lidi, vítá z Frýsku Brašovede a zdravím všichni, co se na mě dívají. Právě dneska máme 20. je pátek, konečně pátek, to bude strašně se těším na zítra, úplně nehorázně. A já pojedu do školy, teď čekám na zastávce zase na autobus a pojedu si vlakem do školy. Můžu vám říct, co dneska zaspal, ty vole, úplně nehorázně. Stál jsem doma 7 hodin jako vždycky a pak jsem zase nějak usnul. Pak jsem stál zase to. Kolem před osmou. Mě všede autobus, takže já se zatím s vámi rozloučím a ještě udělám někde určitě vstup, takže zatím čauko. Takže jsem tady, právě jsem šel z práce, teďka jsem kousek od baráku a vzpomněl jsem si, že musím dotočit vlog, takže tady to je taková ta koneční fáze, stojím tady pod světlem, aby na mě bylo vidět, protože už je tma. Už je nějak půl devátý, kolem devátý už je, takže na to stihnu vydat. Teda doufám, že se vám teda video líbilo, dneska jsem byl teda ve škole, zase jsem zaspal, pak jsem teda šel do práce, do Mekáče, pro ty, kteří by nevěděli, na Andělu dělám Mekáči. A tak no, takže doufám, že se vám toto video líbilo, pokud se vám teda líbilo, tak mi dejte like, pokud chcete víc videí, víc denní vlogů, což budu dělat i tak, tak mi dejte subscribe, neboli odběr, a můžete mi napsat i nějaký komentář, nějaký hate, třeba nějaký jakože konstruktivní hate, prostě co bych měl zlepšit a podobně, a nebo můžete napsat nějaký komentář, jak se vám to páčí, třeba. A tak no, Ježiš, vůbec nevím, co vám říkat teďka, protože jsem úplně šťastný, jsem potkal jednou osobu. Ne, nepotkal. No, potkal, ale to už včera. To je jedno. Ticho. Co jsem to chtěl? Jo, teď pokud se vám vydolil, tak mi to je teda všechno, takže já se s váma loučím a... Peace. Peace lidi.